Vítám vás u sledování videoseriálu Jak na kontingenčky, který si klade za cíl ukázat možnosti využití kontingenčních tabulek v Excelu. Moje jméno je Petr Vadlejch a budu vás tímto videoseriálem provázet. V tomto dílu se podíváme na zoubek kartě Návrh, která v hotové kontingenčce umí změnit vzhled a rozložení informací. Před sebou vidíme data o služebních cestách zaměstnanců do různých zemí. Než začneme s úpravou, přidáme do sekce řádky pod země ještě pole jméno, abychom viděli dvě různé úrovně seskupení, tedy částku za služební cesty podle toho, do jaké země a kým byla uskutečněna. Když stojíme myší v kontingenčce, na pásu karet vidíme na konci dvě záložky analýza ve starších verzích možnosti a návrh. Projdeme si některé zajímavé ikony karty návrh. Začneme hned volbou souhrny. Tato ikona umožňuje rozhodnout, zda chceme vidět mezisoučty pro jednotlivé země a zda má být takový souhrn v horní či dolní části skupiny. Celkové součty se ukazují vždy na kraji kontingenčky, buď pod sloupci, nebo vedle řádku. I ty můžeme vypnout. Chceme-li změnit rozložení seskupených informací, v našem případě země a jméno, použijeme tlačítko rozložení sestavy. Zde jsou tři základní režimy. Režim kompaktní je momentálně aktivní a umožňuje vidět více skupin zdánlivě stále v jednom sloupci, jen s mírným odsazením pod úrovní. Forma tabulky a osnovy jsou si velmi podobné, ale umístí skupiny vedle sebe do více sloupců, což se hodí zejména při kopírování dat z kontingenčky do klasické tabulky. K tomu ještě přidáme možnost opakovat všechny popisky položek, aby druhá a další buňka v rámci poli země nezůstaly prázdné. Nakonec už jen změníme grafický styl na takový, který se nám líbí. A teď už si vše vyzkoušejte sami. Příště se podíváme na využití filtru sestavy neboli stránkového pole. Umí totiž z jedné kontingenčky vytvořit několik dalších podle zvolených parametrů. Děkuji za pozornost a pokud vám návod pomohl, dejte like na Facebooku. Těším se příště.